Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 11. října. Ústecký magistrát zvýší mzdy učitelům z problémových škol. Happening pro školy Severočeské vědecké knihovny v Ústí nad Labem. Chráněné bydlení Centra sociální péče v Litoměřicích oslavilo 5. výročí. Výstava HUFO – humor ve fotografii v Litoměřickém hradu. Škola Ekonom se vydala hrát golf do Terezínské kotliny. Podpořit učitele základních škol ve vyloučených lokalitách se rozhodla Rada města Ústí nad Labem. Schválila příspěvek na zvýšení jejich platů. Z částky 3000 korun navíc až do konce letošního roku mohou radovat pedagogičtí pracovníci základní školy v Předlicích a základní školy v Mojžíři. Tak my máme signály dlouhodobí od ředitelů, že nemůžou sehnat kvalitní učitele do těchto škol a ti, kteří tam jsou, tak mají tendenci odcházet. Takže jsme nad tím přemýšleli a v podstatě si myslíme, že učitelé v těchto školách si zaslouží lepší ohodnocení, mají těžší podmínky. Bohužel stát zvedá vlastně platy učitelům plošně a já mám zkušenosti třeba ze zdravotnictví, že jsou prostě oblasti, kde musíte ty lidi lépe zaplatit, aby tam byli kvalitní lidé. Takže jsme spustili tento pilotní projekt na dvou školách ve vyloučených lokalitách a doufáme, že se nám tím podaří udržet kvalitní učitele i v těchto dvou školách, čili v Předlicích a v Mojžíři. Sehnat kvalifikované pedagogické pracovníky do obou škol je stále těžší. Motivace žáků vzdělávat se je zde totiž velmi nízká a komunikace s nimi velmi obtížná. Navíc vzrůstá riziko fyzického napadení zaměstnanců. Problematická bývá také komunikace s rodiči žáků. Já myslím, když jde učitel učit děti, tak očekává velkou zpětnou vazbu. Očekává to, že děti se budou chtít učit, děti budou chodit do školy rády, děti budou asi nosit pomůcky, budou se těšit na tělocvik, budou jezdit na hory, budou jezdit na koles, budou prostě plnit to, co po nich učitel chce, ale to u nás nemáme. Do spoustu věcí musíme ty děti vlastně nutit. Ta zpětná vazba, kterou ty učitelé očekávají, je strašně malá. To znamená, že řada učitelů potom to vzdá s tím, že prostě necítí to svoje uplatnění takové, jaké by chtěli. Tak učitelé to mají zároveň náročné v tom, že málo která rodina tady spolupracuje s námi. To znamená, že pokud chceme s rodinou komunikovat, je poměrně náročné je oslovit, je náročné je dostat do školy a často musíme přistoupit i k takovým opatřením, že nám vlastně musí pomoct s orgány města k tomu, aby jsme vůbec s rodinou mohli zahájit nějakou komunikaci. A to je na tom taky to složité a to je také to, co ty učitele odrazuje od toho pracovat na takovéhle škole. Že je práce na škole v sociálně vyloučené lokalitě víc než obtížná, potvrzuje také učitelka Dana Kotoučová. Kantořině se věnuje 26 let, na základní škole v Předlicích učí 5. rokem. Já jsem vždycky říkala, že děti jsou všechny stejný a tak k tomu taky přistupuju. Řekla bych, že tady člověk musí být opravdu mnohem víc důslednější v tom nastavení těch mantinelů, protože ty děti s většinou z toho nepodnětného prostředí nemají úplně dáno jasně, co by měli a co by neměli. A na té běžné škole jiné z těch nevyloučených lokalit jsem se s tímhletím nesetkávala, přestože jsem tam byla tak dlouho. Většinou ta spolupráce s rodinou byla víc plodnější. Pokud se finanční motivace pedagogických pracovníků osvědčí, chce je rada města aplikovat dlouhodobě, a to i na jiné problematické školy v Ústí nad Labem. Ve středu 4. října se v Severočeské vědecké knihovně v Ústí nad Labem uskutečnil zábavní happening s podtitulem Zažít knihovnu jinak. Již tradiční akce je soutěží pro 5 základních škol z Ústí nad Labem a okolí. Školní družstva jsou od sebe barevně odlišena a plní celkem 5 úkolů na 5 stanovištích. Děláme to už 6. rokem, takže současní maturanti vlastně prošli jako první tady naším happeningem a je to kvůli tomu, aby ty děti vlastně viděli tu knihovnu trošku jinak, aby neviděli jenom ty regály s těma knížkama, ale viděli, že i knihovna žije. Takže jedno stanoviště je takové trošku oddechové, to je domino z knížek, aby viděli, že ty knížky i něco vydrží. Potom další stanoviště je vlastně už takové trošku odbornější, kde musí vyhledávat, zjišťovat takové úkoly a musí vyhledávat
odpovědi a dohromady potom dají vlastně celou tu odpověď a celou tu to stanoviště vlastně udělají potom, jak potřebují. No. Na zábavném knihovnickém happeningu pro školáky se aktivně podílejí také sponzoři a dobrovolníci. Já bych chtěla poděkovat těm školám, že umožnili, aby sem tady ty deváté třídy mohly přijít, protože jsou skvělí a protože jsou tady celé dopoledne, tak aby nám tady neumřeli hlady, protože nejen duchem je člověk živý a vzděláním, ale také si musí to tělo. Tak bych jako chtěla ještě poděkovat, šestým rokem nám dodává pekárna Aplika vynikající koláčky a slané rohlíky. Máme tady ještě dobrovolníky, který nám chodí vlastně pomáhat na všechny tyhle ty akce a dneska tady máme dobrovolnici paní inženku Královou, která chodí pravidelně a velice se vždycky na to těší. Vítězem velmi vyrovnaného a napínavého klání se nakonec stala Ústecká základní škola Vojnovičova s celkovým počtem 184 bodů. Celá třída má díky tomu roční registraci do Severočeské vědecké knihovny zdarma. Chráněné bydlení Centra sociální pomoci v Litoměřicích oslavilo 5 let od svého vzniku. Služba, která dřívější mnohaleté obyvatele ústavů přivádí k vlastnímu bydlení i svobodnému způsobu života, má za sebou první velké úspěchy. Začátky přitom nebyly jednoduché. Začalo to vlastně ještě v domově sociální péče na Skalici, kde jsme promluvili s našimi uživateli nebo obyvateli domova s tím, zda by nechtěli bydlet samostatně v bytech a naši uživatelé o to projevili zájem. A pak už to byla cesta o tom, jakým způsobem teda bychom mohli uživatelům toto uskutečnit nebo umožnit, tak jsme začali pronajímat byty a uživatelé se do nich stěhovali. Ta cesta se, nebo takhle, když to řeknu, tak se to zdá hodně jednoduchý, ale ty začátky byly hodně složitý a těžký, zejména pro některé uživatele, kteří třeba odcházeli po 40, 45 letech z těch ústavů, protože ten ústav už měli jako svůj domov. V současné době ale jsou nadšení, jsou rádi, že dostali tu odvahu a že prostě ty domovy opustili, naučili se vařit, naučili se uklízet, naučili se prát prádlo, žehlit, chodit do práce, což bereme jako za veliký úspěch, že naši z 77 uživatelů v současné době máme 36 uživatelů, kteří chodí do běžný prostě společnosti pracovat zaměstnavatelům, že nechodí nebo že nepracují v rámci naší organizace, ale že nám pracují v McDonaldu, pracují nám v chemičce v Lovosicích, pracují nám třeba v firmě Schoř v Lovosicích, nebo nám pracují na poli u pana Mariánka. Takže máme spousta zaměstnavatelů, u kterých naši uživatelé vlastně získávají pracovní zkušenosti. A to si myslím, že je největší úspěch. Před 5 lety se nevždy setkávala myšlenka na vznik chráněného bydlení s pochopením, a to jak u široké veřejnosti, tak u nadřízených orgánů. Po 5 letech je situace mnohem lepší. Já si myslím, že to není o tom, že by nás nepochopili nebo že by nás nechtěli pochopit. Je to otázka všeobecně daného prostředí. A veřejnost tomu zpočátku moc nefandila, dneska už se nás naučila znát a začíná to oceňovat. Já si myslím, že když se budeme bavit hypoteticky za 10 let na tomto samém místě, po 15-letém výročí, tak se ta otázka nemůže v životě objevit. Oslavy 5. výročí chráněného bydlení si všichni přítomní, jak se patří, užívali. Byla pro ně připravena řada atrakcí i bohaté občerstvení a k výročí vznikl rovněž dokumentární film, který popisuje běžný život lidí v chráněném bydlení. Zahráli si v něm Petr Bello, Alžběta Ruprechtová, Bohumil Hanžlík, Jan Polívka a Vladimír Marek. Všichni si svůj nový život nemohou vynachválit. Baví mi to, že si můžu uvazit, na co mám chuť. Že si sam můžu jezdit na bilety. Svoboda a že můžu navazovat kamarádství mezi normálníma lidma a tam na Skalici jsem to nemohl. Jsem rád, že jsem zahrál ve filmu, já jsem nepochopčil, já jsem se naučil chrání bydlení a líbí se mi chrání bydlení. Proti tomu ústavu, že je čivonost, že si můžu dát na práci, že můžu být samostatně, že se učím oni věcí a tak. Někteří uživatelé chráněného bydlení dokonce projevili zájem o to bydlet zcela samostatně bez jakékoliv sociální pomoci a v současné době se pro ně připravují 2 bytové jednotky. Řada dalších klientů bude zase využívat službu podporovaného bydlení provozovanou diakonií Českobratrské církve evangelické a brány ústavů opustili i některé děti, kterým život v samostatných bytech nahrazuje běžný rodinný život. Bydlí v Lovosicích v rámci služby provozované domovem na Svobodě v Čížkovicích.
5. říjen je Mezinárodním dnem úsměvu a tak se tento den zvolili organizátoři 3. ročníku výstavy Humor ve fotografii za nejlepší čas pro uspořádání vernisáže v Litoměřickém hradu. Jak již název napovídá, výstava představuje snímky profesionálních i amatérských fotografů z Litoměřic a blízkého okolí, zobrazující humorné situace. Humor ve fotografii Aneb Hufo se koná už po třetí. Nechci říct, že to je třetí ročník, protože se to koná vždy po 2 letech, takže je to bienále, ale letos ho obeslalo 11 autorů a celkem poslalo 43 úsměvných fotografií. Shodou okolností tento ročník, nebo toto Hufo, připadá na den, kdy je Mezinárodní den úsměvu. Takže jsme rádi, že jsme k té oslavě mohli přispět, respektive fotografové, kteří se toho účastní, mohli přispět k oslavě tohoto, dá se říct, velmi hezkého svátku. Je to otevřená záležitost, takže každý, kdo má nějakou úsměvnou fotografii, nějaký úsměvný obrázek, samozřejmě takový, aby neurážel člověka nebo aby nedehonestoval, tak může se přihlásit. My jsme si teď řekli, když to tak připadlo hezky na ten Mezinárodní den úsměvu, takže by se z toho mohla stát tradice a každý rok vlastně, kdy to je, to znamená na první pátek v říjnu každého roku, že by mohlo být Hufo, tedy vernisáž této výstavy, a že by se tedy z toho bienále stal ročník. Díla budou v hradu k vidění do konce října. Poté by je autoři rádi vystavili i mimo Litoměřice a region. Jako každý rok se i letos škola Ekonom vydala na golfové dopoledne do Terezínské kotliny, kde si žáci Ekonomu mohli zkusit zahrát golf s profesionálními hráči. Každý rok škola Ekonom pořádá golfové dopoledne v areálu kotliny Terezín. Všichni žáci školy Ekonom si zde mohli vyzkoušet sport podnikatelů. Díky panu řediteli magistru Pokornému, který je zkušený golfový hráč a opravdovým mistrům golfu, měli žáci možnost vyzkoušet si část teoretickou i praktickou. No tak Ekonom chodí mnoho let tradičně na golfové dopoledne a naším úkolem je hlavně studenty seznámit s takovýmhle krásným sportem, propojit je s přírodou, a protože jsou to budoucí ekonomové, tak tam se očekává, že o této hře budou také něco vědět. Atmosféra v tento den byla přátelská, dokonce i počasí se vydařilo. Pro první ročník Ekonomu to bylo něco úplně nového. Byť někteří z nich již hráli golf, tak i pro ně to byla nová zkušenost kolektivního pohledu. Pro 4., 3. i 2. ročník to již byla událost známá, avšak stále oblíbená. Jak se ti tady zatím líbí? Tak na golfu jsem teď prvním ročníkem. Nějak extra dobrý v tom nejsem a snad příští rok bude lepší. Tak, jelikož jsem mistryně minulého roku, tak si dnešní den velmi užívám a doufám, že se mi to povede i dneska vyhrát nějaký ten titul. Tak, mně se to líbí hodně, jsem tu už po 4. a jako každý rok je to super a zatím se nám daří. A doufám, že si dáme pak turnaj s ředitelem a třeba ho porazíme, ale jinak je to bez problému, je to super. Žákyni Markétě Bartové se letos povedlo titul obhájit a za žáky vyhrál Moris Mlenský z prvního ročníku. Punkeři zahrají pro děti. Music Bar Baronka Litoměřice zve na benefiční akci v pátek 13. října, kde od 20 hodin zahraje punkové divadlo Sex Kulomec, satirickou říčku Červený trpaslík a poselství z hradu. Dále roudnické kapely Louty a Tedle Vidle a Vymagané Vymaz, polský revival někdejší litoměřické skupiny Povinný dítěr. Veškerý výtěžek půjde na podporu dětí v náhradní rodinné péči. V sobotu 14. října se v Litoměřicích uskuteční 7. ročník Máchova běhu, který je vypsán pro všechny lidi od 4 do 100 let. Pořadatelem je jako tradičně atletická přípravka při základní škole Ladova v Litoměřicích. Startuje se u sochy Karla Henka Máchy v 9 hodin dopoledne.